Ukáže hezký skok. Tak teď. Teď. Hezky. Teďko na prdělku hezky. A na nohy hezky. A teď nám ukáže kotoul. Hezky a dozadu kotoul, ještě zpátky hned. Jo. Tak to těžší. O, ještě jednou se zoupni, ještě jednou. O! A teď dohromady. Teď se stává. Tak. 1, 2. Teď se bylo. Tak znovu. 1, 2. Jo. A kotoul. Počkej. My to mě použil. Dívej, jo? To ne, to jsou mužky. No. A vím. Teď kotou měl přijít. Jo. Jo. A teď dohromady. A teďko zpátky ještě kotoul. Jo. Tak to je těžší. Odrazy. Jo.